Na co myslíš při běhání? Tak záleží, jaký trénink mám, takže když jsou to nějaký volný kusy fakt někde třeba v přírodě nebo tady ve Stromovce v Budějovicích, tak primárně běhám bez muziky, jo, tyhle si tréninky a snažím se jako fakt prostě vyčistit si hlavu a víceméně jakoby nemyslím úplně nějak tak jako na nic, no prostě jako snažím se hlavně jakoby tu práci dát nějak stranou, že prostě furt jsem, jako já jako furt řeším nějaký jako inovace, jako co bych mohl těm běžcům předat, nebo tak jako o tom furt hodně přemýšlím a při tom běhu se tohle snažím jako vyprostit, takže jako být spíš sám sebou, jako, ale ty myšlenky je takový těžký popsat, jako no, co bych jako řekl, ale třeba při tom tréninku kvalitním, tak jako tam se fakt jako snažím myslet na to, abych splnil ty časy a takhle, jo, ale tyhle v té volné přírodě, tak tam prostě nějak tak dojdu do takového stavu úplně, že jsem jak meditaci, no. Jasně, no a třeba při tom půlmaratonu, přímo při tom závodě. Jo, ne, já fakt tuhle otázku bych hrozně rád položil i těm Keňanům třeba, nebo takhle, a já jsem ji i položil, ale oni mi nebyli schopni úplně říct. Já jakoby taky, jakoby vím zhruba, na co jsem jako tak nějak myslel, třeba jako při maratonu jsem myslel na občerstovačku, to si pamatuju, protože já jsem měl vlastně udělaný to, že na každém 5. kilometru jsme měli občerstvení. A já jsem jakoby myslel na to, že kdybych myslel na tu vzdálenost toho závodu, tak bych se toho zbláznil. Takže já jsem jako se snažil fakt myslet na to, že na 5. kilometru mám třeba jonťák pomerančovej a na 10. už mám gel energetický, jakou má příchuť. Jo, nebo tohle, takže jako při tom závodě jsem myslel na jídlo teda. No. Jasně, ty teda jezdíš na přípravy do Keni. Proč zrovna do Keni? No, tak je to asi, troufnu si říct, i nejlepší místo pro trénink, pro jakýhokoliv běžce, jo, jako i klidně i ten výkonnostní si tam najde to svý a i ten rekreační, protože tam je obrovská motivace, jako, že člověk, jak vidí ty Keňany, jak trénujou a z čeho hlavně vycházejí, jako, jo, že prostě oni vychází z chudých poměrů a nemají to takhle na podnose, jako třeba my tady, jo, já když někdy vidím ty děti, co třeba jakoby běhají za tu reprezentaci, tak prostě to mají fakt, takhle jim to všechno dají, jako tu podporu materiální a všechno. A tady ty Keňani prostě začínají prostě úplně od nuly, nemají boty žádný, ani objejí ty závody bosí a prostě tam snaží se prosadit, chtějí být vidět, čekají na toho manažera, než tam přijde. Úplně vlastně závěrečná otázka. Kdyby si měl začátečníkům a nějaký široký veřejnosti vzkázat jeden důvod, proč by měli začít běhat, jaký by to byl? Já se držím taky jedno hashtagu, když to řeknu na těch sociálních sítích, prostě běžci jsou fajn. A to je prostě to co se v jiných sportech postrádám trošku, jo. Ta komunita těch běžců, prostě běžci jsou fakt skvělí lidi a tohle to jakoby, když se takhle jakoby člověk vyběhne z gauče a pozná tyhle ty lidi, tak uvidí, že prostě na světě je krásně a ty běžci jsou skvělá komunita a hlavně i to běhání jako takový člověku dává hrozně moc, to zdraví, jo. A jo, předchází tím dost zdravotním problémům nějakým, no, nebo takhle, tak jako je to skvělá věc, to běhání, no. Zkuste to.